Riku, můžu dostat snídani? Ano, Šílo. Riku, slečno Folsmová. Ano, pane. Ano. Máte pravdu. Rozmyslel jsem si to. Dám si radši oběd. Tak třeba dvojitý cheeseburger a... Máte ho? Ano. A k tomu třeba hranolky a k pití třeba čokoládový koktejl. Ano, Šílo, připrav to. Riku, můžete mě obsloužit vy? Teď už mi nevadí říkat vám Riku po tom, co jsme spolu prožili. Jak se máte? Chutná vám? A co ty, hochu? Chutná? A vám? Chutná? Ta paní má výhrady. Asi jí nechutná ta omáčka, Riku. To byl vtip. A tady to máme. Díky. Přesně tohle jsem čekal. Podívejte se tamhle. Vidíte, je nadýchaný, šťavnatý, na 3 prsty tlustý. A teď? Vidíte tu trapnou, směšnou, rozpláclou placku? Řekněte mi někdo, co je na tom špatně? Nikdo? Vůbec nikdo?